Tak co, bando, jak užíváte neděli? Macinka tady dělá nábytek. No a já ji u toho podporu morálně. Jak ti to jde za to? Jde mi to. Topovka. Co stavíš? Já nevím, jak to říct, no. Je to něco mezi skřínkou a takovýma schůzkama na oblečení. Takový regálek na použité oblečení. Jakoby. Ano, aby se tam mohli odkládat třeba oblečení po sportu nebo takhle. Topovka. Výborně. No hoši, nádhera to je. Paráda, Macino, povedlo se ti to. Každopádně, bando, o víkendu u nás byli Marti sourozenci, takže jsem takovej rozbitej, protože přeci jen pár let, jak jsme vypili basu a kluci ještě na to koupili tašku papírovou plnou piva, takže jsem měl takovej cheat day, cheat víkend, když to vlastně tak řeknu, ale zítra už zase najíždím na klasickou notu. Každopádně, kdybyste si chtěli užít pohodovou sobotní večer, jsem to krásně vyskloňoval, tak Láďa právě v tuhle tu chvíli streamuje. Určitě se na něj podívejte, je v popisku videa, protože teďka streamuje GTA San Andreas, jedna z mých nejoblíbenějších her. Jak to máte vy? Je to taky vaše oblíbený GTA? Případně jedna z těch oblíbených her. Já jsem upřímně zvědavý, co tam vyvede, jestli bude hrát s cheatama, nebo jestli pojede mise, nebo prostě jen tak jako random. Takže doražte tam, já tam budu taky a užijeme si takový náš společný večer. Takže v popisku Láďův stream, mrkněte tam, já tam budu. Čus. Jo.